nominanty na ceny doktora Františka Ulricha a taky na cenu Primus Inter Pares za rok 2023. Navrženi tedy byli doktorka medicíny Miroslava Wolfová, kandidátka věd Ladislav Zikmund Lender, Ladislava Klokočníková, Petr Macl, Miroslav Franc, Karel Sirůček, doktorka přírodních věd Blanka Mikátová a Miroslav Mikát, Pavel Matuška, Vlastimil Weiner, Barbora Ungerová a Jan Kratochvíl, Josef Nun, magistra Eva Svobodová, doktor medicíny Anatolij Truhlář, doktor, docent, doktor filozofie Radomír Tichý, doktor, profesor, doktor medicíny Jaroslav Dršata, kandidát věd Miloš Morávek, Jiří Vyšohlíd a inženýr Martin Samohrd. Tak pane náměstku, teď už je ten moment na vás. Milé dámy, milí pánové, nejvíc ctí, abych vám oznámil, že zastupitelstvo města Hradec Králové udělalo cenu Primus Inter Pares Ivanu Škaudovi. Ivan Škalou za dlouhodobý přínos hradecké kultuře, založení a vedení AC klubu. Věděl, že je to radost i řehole. Téměř 30 let vedl hradecký AC klub, tedy Akademik klub, ACčko, kde pod vojenskou síťovinou začínalo mnoho dnes známých hudebníků, kapel, umělců a výtvarníků. AC klub byl součástí kulturního a společenského života Hradce Králové. O tom by mohli vyprávět kytarista Miloš Dvořáček či rokeři z Vyhoupené Sovy. Ivan Škalout za totality původně učil na střední škole matematiku a fyziku. Když jsem se kvůli přivýdělku dostal do hospody, některé studenty jsem dopoledne učil a odpoledne obsluhoval. Vzpomínal před časem v hradeckém deníku. Pak gentleman s knírkem a milovník maratonu byl osloven studenty z fakulty vojenského zdravotnictví, jestli by se nestaral o jejich klub. Tak se dostal do Hejrovského ulice, přátelé, a od 3. května 1991 provozoval legendární ACčko. Nabídl rock, jazz, folk, country, besedy nebo divadýlka. Před časem se však panelák vojenských mediků začal rozpadat, tak azyl i atmosféru našel Ivánek v tenisovém klubu. Dámy a pánové, a tady Ivan Škalout pokračuje. To je držitel ceny Primus Inter Pares. Ivanko, já ti chci z tohoto místa strašně moc poděkovat a za tu spoustu generací mladých lidí, které se vychoval, které si ukázal, že bez kultury a bez umění je život prázdný a smutný, kterým si umožnil si přivydělat právě u tebe v AC klubu tím, že roznášeli dobré jídlo a pití. A já musím říct, že jsem byla u toho, když si AC klub ten první otevíral a měla jsem velkou čest tam strávit spoustu hezkých chvil. Gratuluju ti, myslím si, že si tu cenu zasloužíš. Stále srdce ještě jednou velká gratulace. Dobrý večer. Já se musím přiznat, že mám trošku protichůdné pocity, protože na jednu stranu se mi zdá, že jsem vlastně jenom úplně obyčejně dělal to, co mě bavilo. Že na tom nebylo nic mimořádného. Na druhé straně je pravda, že v roce 1991 jsme spolu s mojí ženou otevřeli klub, který byl asi trošku zvláštní a my jsme mu říkali spíš nediskotékový nebo nezávislý klub. Skutečně tam proběhlo asi tak několik tisíc různých akcí, jak tady bylo vyjmenováno, tak převážně rok, jazz, ale bylo tam třeba i taky folk music, že jo? Etnická hudba, věnovali jsme se i vážné hudbě. Myslím, že tam byla spousta cestopisů, divadýlek, byly tam besedy, přednášky, všechno možné. Takže na tu druhou stranu zase musím prohlásit, že jsem poměrně dost hrdý.
Tak to bude všechno, já vám moc krát děkuji. Ivan Škalo, dámy a pánové, nový laureát ceny Primus Inter Pares města Hradec Králové za rok 2023. Upřímně gratulujeme.